Medaily dnes dodávali jiní. Ve 111. člené české výpravě nemáme žádný kolektivní sport, ale jeden utužený kolektiv přece jenom naši výpravu na těchto olympijských hrách zdobí. A to jsou čtyři kordisté, kteří nejprve překvapivě postoupili na olympijské hry. To je výsada pouze pro 8 nejlepších týmů na světě. No a potom zahájili tažení, které jsme dnes s potěchou sledovali celý den. Když se vrátíme trochu před start olympijských her, tak se musíme vrátit k velmi působivým fotografiím, kdy naši kordisté spojili motiv Francie, Paříže, takže se nechali takto spodobnit fotoaparátem Barbory Rajchové. A kterou z nich je asi tak D'Artagnan z těch čtyř, co myslíš? Nejsem si jistá, každopádně si myslím, že to skvěle funguje k tomu klíčovému heslu, které letos český olympijský tým má, a sice jeden za všechny, všichni za Paříž. Nádherné fotografie, a Bára Rajchová tady opravdu vystavila některé velmi, velmi krásné momentky, a dnes tedy jsme mohli rozdělit jednotlivé role. A pokud tedy hledáme toho, kdo rozhodoval zápasy a byl skutečným D'Artagnanem, tak to byl Jakub Jurka, který zvládal obracet už ztracené zápasy z Itálie a potom v zápase o bronz z domácí Francii. A pozor, nenechme se zmást, šerm je tady velmi populární a tým kordistů, to je něco jako rugbyové družstvo Francie. V té popularitě spolu opravdu mohou soutěžit.